Slávy. To celé může ukončit. Dává gol! Sparta má double! A Sparta, tohle není offside. A je to gol! Krejčí, oj, gol! Ahoj Spartani, vítejte u 44. dílu fotbalového podcastu Spartanských novin. K natáčení se dnes opět na dálku připojili Honza Šťastný. Ahoj. A naším dnešním hostem je Honza Vacek z deníku Sport. Ahoj, dobrý den všem. Zdraví také Vláďa Dobrovolný. Pojďme si na začátek ještě udělat takové malé ohlédnutí za pozimní části sezóny. Honzo Šťastný, kdyby si měl vybrat, řekněme, tři momenty, které se povedly a které se nám pak nepovedly v rámci podzimu. Co by si zmínil? Začnu těma, co se nepovedly. Je to takový nějaký snažší. Člověk si je bohužel jako víc pamatuje, takže je to samozřejmě derby, je to Plzeň a asi i poslední zápas proti Jablonci. Byť jsme ho teda vyhráli, tak tam to hodně smrdilo. Samozřejmě jsou tam i ty jiný ztráty, které by asi byly kandidátama, ale za mě jsou tu tyhle tři konkrétní zápasy. Naopak, co se povedlo? Myslím, že se povedl příchod Ondřeje Čelůstky, líbí se mi i David Pavelka a třetí věc je Lukáš Juliš, no. Tam už jsme to, nebo já jsem to opakoval několikrát, upřímně jsem mu nevěřil, že potvrdí tu střelskou formu z Olomouce, ale je jako neskutečný, jako celá ta dvojice hložek Juliš byla parádní, teď bohužel už je to jenom Juliš, ale takhle, to jsou ty tři věci za mě. Za mě já asi se nebudu úplně omezovat na zápasy konkrétní nebo hráče, když to jemu v globálu, tak co se povedlo z mého pohledu, tak se povedlo výrazně zlepšit Brodovou úspěšnost a obecně ty výsledky, říkám záměrně výsledky, ne hru, ale výsledky, když to srovnáme vlastně s podzimem 2019, tak byly o dvě úrovně lepší, to si myslím, že první věc, která by měla zaznít. A určitě se povedlo zapojit do té rotace víc mladých hráčů, by to bylo teda spíš až koncem podzimu a vedli k tomu samozřejmě nějaké okolnosti, hlavně absence, tak ať už to byl Filip Souček nebo Matěj Polidár, tak si myslím, že trošku Martin Vítík částečně, že to určitě jde hodnotit jako pozitivně a je to ten směr, kterým Sparta potřebuje jít. A nepovedly se z mého pohledu primárně dvě věci. První je, že se nepovedlo vyřešit přetrvávající problémy se zraněním hráčů. Když vynecháme úrazové věci, které prostě ovlivnit nejdou, tak těch absencí Salových a Třísel a podobně, tam bylo prostě hrozně moc, to si myslím, že stále obrovský dluh Sparty. A druhá věc z mého pohledu, co se nepovedlo a co se mělo povést, je start nějakého omezování vlivu Božka Dočkala na ten tým. To je podle mě proces, který měl na podzim začít. Chápu objektivní příčiny typu, že Adam Karabec vlastně končil podzim na Maroce, poměrně dlouhou dobu byl mimo, ale myslím si, že tady to je věc, která měla nastat a nenastala a podle mě to Spartu trošku přibrzdí. Ten Bořek Dočkal, Honzo Vacku, je tvůj jakoby osobní pohled na tu věc, anebo máš třeba nějaké zprávy z klubu, že by se to opravdu jako mělo být a je to opravdu záměr Sparty nebo řekněme vedení sportovního úseku, že tohle je věc, která by se v nějakém kratším období už měla postupně realizovat? Můj názor je ten, že už k tomu mělo dojít, a myslím si, že na to bylo dobře našlápnuto v létě, kdy vlastně Adam Karabec dohrával tu minulou sezonu a vypadal velice dobře. A neříkám, že on měl být ten, kdo odehraje všechny zápasy a bude dočkal bude dostřídávat, ale měla ta minutáž být rozdělená jako rovnoměrnějš, nebo Adam Karabec měl být víc ve hře. Co se týče mých informací, jak to vnímá Sparta, tak oni ví, že samozřejmě tady k tomu procesu se nevyhnou a že by k němu mělo dojít. Ale zatím se tak úplně neděje a je to pro mě trošku zarážející, protože podle mých zpráv to tam na Spartě ví víceméně úplně všichni od nejvyššího vedení po ten sportovní úsek ke trenérovi, ale prostě se to neděje. Takže pak je otázka, proč a jestli to, jak se to může třeba prezentovat na venek, jestli pak opravdu ta realita v tom klubu je taková, protože z mého pohledu to jde strašně pomalu a vlastně se to ani pořádně teď neděje. A podle mě to není dobře. Myslím si, že už nastal čas, kdy Bořek Dočkal furt bude důležitý hráč Sparty, na tom se asi není důvod něco měnit, ale
už to nemůže být tak, že on bude hráč pro všechny zápasy a všechno by mělo stát jako na něm. To si myslím, že není ta cesta. A myslíš, Honzo, že i Bořek je, že o tomhle ví a že s tím v rámci možností OK? Nedokážu to říct, jestli to takhle přímo ví. Myslím si, že Bořek je extrémně chytrý hráč a extrémně chytrý člověk, který samozřejmě vidí spoustu věcí a umí dobře si jako domyslet. Ale určitě to není něco, samozřejmě v momentě, kdy on by měl být odsunutý, když to řeknu blbě, na vedlejší koji, on tak jako úplně není, jo, ale kdyby měl třeba část těch svých minut přepustit někomu jinému, ideálně samozřejmě teda Adamu Karabcovi, tak nadšený samozřejmě asi nebude. Víme, že žádný hráč není rád, když nehraje a u Božka Dočkala to platí dvojnásobně. Ale stejně ten proces budeš muset udělat, stejně ten krok budeš muset udělat a byť já jsem v mnoha případech Božka Dočkala hájil, protože on má furt exkluzivní čísla směrem dopředu v rámci ligy, to víme a je to špičkový fotbalista, ale viděli jsme i spoustu konkrétních zápasů, kde prostě z mýho pohledu on už byl slabý na toho týmu. On už byl trošku jako ta brzda. A to se může dít stále častěji. Proto bych prostě být Spartou už opravdu, nejenom, že o tom modelu budu přemýšlet a že se ho budu chystat personálně, ale už bych ho začal uvádět i v praxi, protože stejně k tomu bude muset jednoho krásného dne dojít. Jak je na tom Honzo Vacku Adam Karabec teď? On je teda zraněný, asi nebudu léčit zranění. Kdyby měl být připravený pro soutěžní zápasy? No, Adam Karabec už trénuje, ale myslím si, že úvod ligy úplně nestihne. Můj odhad je, že by mohl se začít, že už by mohl být nominaci na ty vlastně dvě domácí utkání, které Spartu čekají vlastně potom Slezským dvojboji, to znamená doma Mladá Boleslav a tuším Bohemka, že hrajou dva zápasy doma, tak tam si myslím, že už by mohl být v nominaci nebo na hraně té nominace, pokud všechno půjde tak, jak by mělo. Myslím, že je velice blízko. Honzo Šťastný, jak hodnotíš průběžné třetí místo, byť samozřejmě tabulka je nekompletní po podzimní části? Je to podle tebe úspěch, neúspěch, jak to hodnotit? Před sezónou jsem v naší jako interní typovačce měl druhý místo, tak bohužel ten odložený zápas, myslím, že mě o to připravil, o ten úspěšný typ. Je to těžký hodnotit, jo? Protože samozřejmě, jak on zaříkal, jo, vzhledem tomu, kde jsme byli v tuto chvíli loni, jaký jsme ještě mohli mít ambice ve směru, jakoby, jak jsme koukali nahoru, že snad uhrajeme to třetí místo, druhý místo už asi ne, tak tomhle směru jsme samozřejmě dál, to je bez debat, ty body tam jsou, ale myslím si, že k tomu se ještě asi dostaneme víc potom, ale myslím si, že tam trošku teďko vidět stagnace, už bych asi chtěl vidět větší progres a trošku něco navíc, což mi tam chybí, takže jsem jakoby trošku skeptičtější vlastně, než jsem na začátku roku, což je paradox, protože jsem si myslel, že to bude naopak. Já upřímně jsem si myslel, nejsem to úplně typoval, ale určitě jsem si myslel, že na podzim budeme druhý a že ještě minimálně proženeme Slávy na to první místo. Teď si teda tím rozhodně nejsem jistý. Já vím, že to možná bude znít naivně. Vím, že Honza tady v našem předsezónním podcastu říkal, nebo naznačoval, že tohle to je prostě, že Spartu čeká ještě hodně práce a že na tohle ještě čas. Nicméně já jsem v tomhle směru byl daleko optimističtější. Teď jsem víc váhavej. Tak myslím, že i to dobře asi popisuje, jak vlastně hodnotím ten podzim a jaké mám aktuální rozpoložení. Já si myslím, že to třetí místo je tak nějak v té hladině toho, co se dalo očekávat, byť asi bychom si mysleli, že bude třeba Sparta druhá nebo bude třetí za Plzní a ne za Jabloncem. Já tomu zatím jako nepřikládám úplně nějakou váhu, protože ta tabulka samozřejmě jinak je rozhozená tím, že nemají všichni stejně zápasů a spoustu zápasů chybí dohrát do konce sezony, takže to je pro mě trošku takový jako neúplně relevantní to umístění. Tam jde spíš o ten výkonnostní trend a myslím si, že je hodně jako varovný signál, jak Sparta šla výkonnostně dolů vlastně po ztrátě Adama Hoška, protože dokud Adam Hošek hrál, tak Sparta nebyla vždycky fantastická, ale byla poměrně dominantní a dávala spoustu gólů a zvládala i momenty, které by prostě rok, dva zpátky rozhodně nezvládla, jako to, že prohráváš Karviný 2-0 ve 30. minutě a vlastně pěti gólama relativně v klidu to otočíš, jako by se nechumelilo, tak to se asi shodneme, že 2-3 roky zpátky, možná rok zpátky by úplně jako jsme asi nečekali. To mě překvapilo. Já jsem čekal, že to samozřejmě bude znát, ale ne, že to bude až takový zásadní propad toho té výkonnosti a je to zase prostě sled nějakých jako faktorů. No. Jedna věc samozřejmě jsou absence, které jsou prostě problematicky daný,
ale nelze to hodit pouze na ně. Je tam podle mě další věc. Z mého pohledu trošku prapodivný tahy trenéra v situaci, kdy on se dostává do neúplně komfortní zóny, tak podle mě už překombinovává jako moc a z mého pohledu jako zdánlivě faktor, který třeba nemusí každého napadnout, ale je pro mě těžko pochopitelný, že tým jako Sparta si nepomůže prostě v domácích zápasech kvalitním hřištěm. To je pro mě jako věc, která je taky jako k diskuzi. Ideálně zápas s Libercem samozřejmě, že jo, to je prostě utkání, kdyby Sparta si měla doma pomoc a ona na vlastním hřišti, ten její trávník vlastně hovoří proti ní. Jo. A ona pak za to třeba částečně může i zaplatit tím, že ten Liberec neporazila. Myslím si, že kdyby bylo lepší hřiště, tak by minimálně ta její šance byla větší. Neříkám, že by vyhrál automaticky, ale měla by určitě podle mě větší naději na úspěch. Tak to je podle mě taková jako skládačka věcí, ale souhlasím s Honzou, jako že ten nějaký to zastavení toho výkonnostního vzestupu a spíš trošku odsouvání asi dozadu, jako je určitě varovný signál, že to není úplně OK. To by se nemělo stát i v tu chvíli Spartě. Honzo Vacku a pozice trenéra Kotala je v tuto chvíli skálopevná? Skálopevná je mýho pohledu hodně ostrý slovo, protože se bavíme jako o fotbale a o trenérské pozici, která je vždycky taková trošku nejistá. Já si myslím, že trenérová pozice je pevná. Je pevná. Jak se objevovaly zimně různý spekulace o Pavlu Vrbovi a já nevím kom všem, tak nic z toho se nezakládalo na Spartě, teda na Spartě na pravdě. Na Spartě to nebylo žádný téma v tuhle chvíli. Nicméně můj osobní pohled, a nečerpám žádných informací, můj osobní pohled na to je ten, že pokud během jara nepřijde nějaký výkonnostní kick směrem dopředu, tak se to tématem může stát. A dokonce bych si odvážil tvrdit za sebe, že by se to mělo stát. V momentě, kdy nepřijde nějaký progres, tak a zase je třeba samozřejmě brát v potaz pozici trenéra a že ne úplně všechny okolnosti mu hrajou do karet, to je jako jasný. Ale navzdory tomu si myslím, že pokud ten trend zase nezačne být stoupající a můžeme se i o tom, jak moc rychle by to mělo nebo nemělo stoupat, tak pokud se to nestane, tak si za sebe myslím, že to přijde do nějakého jako do nějaký diskuze, co teda s tím. Honzo, šťastný tvůj pohled na trenéra a na herní projev pod jeho vedením? No, mně přišlo, že, jak už jsem říkal, že ten trend náš v kvalitě hry, v organizaci hry jde spíš dolů, což jsem prostě nečekal. Většinou ten trend, pokud zvlášť, když se daří, což nám se minimálně budově dařilo a určitě v prvních šesti kolech i výborně herně se dařilo, tak většinou ta kvalita potom jde nahoru a pokračuje to do nějakého bodu, kde se to zastaví, může to stagnovat a potom se ukáže. Mně přijde, že my jsme opravdu už zastagnovali na konci sezóny a teď já vím, že to je příprava, ale ty Budějovice a taky vím, že se k tomu asi ještě dostaneme, ale pro mě to tam bylo dost jako hodně negativních signálů, který bych nečekal, že v době, kdy ten trenér už je tu skoro rok vlastně, že jo, že to uvidíme. No, byly to situace, které vlastně jsme na Spartě už viděli, není to tak dávno, je to taková podle mě bezradnost a je to i to, že tam chybí souhra, větší kombinace, secvičené věci, že ty hráči podle mě, jedou pořád dokola po jednoho mustru. Daj si to dokola, pošlou to na křídlo dopředu a centr do vápna. OK, dali jsme takhle hodně gólů, speciálně díky Julišovi, ale tohle je takový ten styl, který se hrál prostě před x rokama a myslím si, že to je málo. Myslím si, že nemáme reálně plán B. Teď to třeba bylo vidět speciálně v tom zápase s Budějovicema, kdy nás začali tlačit, vlastně prasili nás ve čtyřech lidech. Měli tam přečíslení a náš střed zálohy, což bylo samozřejmě způsobený i tím, že jsme hráli 3-4-3 a v té záloze, v té čtyřčlenné byl Dočkal se Sáčkem, což si myslím, že není dobrá jako moc varianta a ty naši záložníci si neskakovali, nepomáhali a když už, tak to byl většinou Dočkal, který pak chyběl vepředu, což mi prostě hrozně evokuje jinýho trenéra, který tu nedávno byl a právě tohleto jsme na něm kritizovali. No, že mu nehraje střed hřiště, nebo že tam nemá ty hráče, má vyklizený střed hřiště.
pod Trojem Kotelem není vyklizený střed hřiště, ty záložníci tam jsou, ale nejsou aktivní, nenabízejí se a speciálně v zápase proti Budějovicím i vlastně v té první části, kde si myslím, že byla sestava, která potom půjde i na Ostravu, tak to bylo jako extrémně vidět a myslím si, že to je velký neduch, jo? Že momentě my prostě jdeme do toho zápasu s jedním plánem, který z nějakého důvodu nefunguje a nejsme schopni na to nějak adekvátně zareagovat, což bylo vidět už předtím v zápasech, hlavně v těch posledních před pauzou, ale myslím si, že to není úplně dobrý. A určitě souhlasím s Honzou, že samozřejmě trenér Kotel má problémy s absencema, čili vlastně, a to mě vlastně hrozně štve, a je pravda, že jsem měl zmínit v těch věcech, co se nepovedly, že se nepovedlo odstranit ty zranění, protože my už, já nevím kolik let, 2, 3, 5 let možná si říkáme, jak by Sparta vypadala, kdyby tenhle ten hrál. A vlastně pořád nedokážeme říct, jak by byla Sparta opravdu silná, kdyby hráli stabilně Čelůstka, Hansko, Štětina, vepředu Hložek a tak dál, takže je to samozřejmě tímhletím ovlivněný, nicméně přišlo mi, že hrajeme, nechci říct na náhodu, ale spoléháme na individuální kvalitu hráčů, že něco vymyslí, hodí se to na Bořka, když se to házo na Kanguec, to se to hodí na Bořka a když Bořek nemá svůj den nebo ho víc presují, což se dělo i tady, nemá prostě dostatek času, což bude 80-90% zápasů, že to všichni vidí, že tohle to na ní stačí zahrát, tak my jsme vlastně bezradní. Jo? A šance tam byly, ale nebylo to nic, vlastně měl tam Wiesner, že jo, velkou šanci, kdy nedal do prakticky do prázdní brány, což bylo po chybě brankáře Drobnýho. A tam ten výborný přízemní centr Winheima, to byla ta akce, jak jsem říkal, přes stopery na křídlo centr do vápna a potom dvě rány spoza vápna. Doufám, že jsem nezapomněl jako velkou šanci, ale jakoby to nejsou, to nebyly šance, že bychom vyloženě to soupeře přehráli, vykombinovali, anebo že bychom si vůbec poradili s tím, jak nás vysoko presuje a že bychom si pomohli s rozehrávkou, protože zase buď to byly dvě možnosti, jak jsme na ten vysunutý pressing s rozehrávkou reagovali. Buď to jsme to teda dali do toho křídla nebo prostě na kraj, dopředu, anebo jsme ten míč ztratili. Jiná varianta tam prakticky nebyla. A myslím si, že strašně chybí třeba Láďa Krejčí, který tohoto umí opravdu hodně, hodně pomoct. Myslím, Láďa Krejčí mladší, který umí to hodně pomoct obraně, dokáže si svým pohybem, aktivitou a důrazem pomoct té obraně, jestli získávání druhých míčů a tak dál. To si myslím, že hrozně chybělo logicky, protože samozřejmě Láďa má stopku, takže chápu, proč ten nehrál tuto sestavu, moc jiných jako možností neměl, že jo. Ale tohle mě tam trošku trápilo. Já bych na to jenom krátce navázal. Je to právě přesně o tom. Jo? Jedna věc jsou dlouhodobý zranění, druhá věc je, že ti chybí vlastně 3 střední záložníci pro karetní trest a z toho se můžeme bavit o tom, že 2 minimálně by třeba byly členy základní sestavy za normální situace. Jo? Takže to je zase prostě samozřejmě problém. Jo? Když to spojíš s dalšíma hráči, co ti chybí, tak na počátku třeba 5 hráčů, který by si měl standardně ve základní sestavě. Třeba. Nicméně, já ten zápas Budějovice má, pokud jde o generálku, taky se mi to nelíbilo. Souhlasím, že těch prvních 40 minut ještě dejme tomu, ale z mého pohledu furt málo a to další už to bylo jako zoufalý úplně. Trošku chápu, proč trenér úplně nereagoval na to, že Český Budějovice měl jako odpověď na ten způsob hry, protože on to podle mě držel z toho důvodu, že je pravděpodobný, že s tím půjde do jara, protože hledal samozřejmě nějakou variantu, jak při všech těch absencích, které jsou teda tady v těch případech krátkodobý, že jo, Pavelka, Souček, jeden zápas a začnou, Láďa Krejčí teda ještě 3, tak hledal variantu, jak vlastně z toho týmu, co tam má, to nějakým způsobem smysluplně poskládat a chápu, že i když to úplně nefungovalo, že to prostě držel, protože ono, kdyby to rozbil v 15. minutě a reagoval na ten vývoj toho zápasu s Budějovicema, tak toho úplně jako moc nenatrénuješ, moc to jako nevidíš, jak to rozstavení vlastně funguje v praxi a byl to vlastně druhý přípravný zápas, jediný v krátkém období, takže to bych ještě docela pochopil, že to prostě nechal, byť viděl, musel vidět, že to nefunguje, když jsme to viděli my, tak to velmi pravděpodobně viděl samozřejmě i on. U teda Kotala je samozřejmě trošku problém, že on je defenzivní trenér, což je úplně v pořádku, není s tím opravdu žádná potíž, ale on má rozbitou tu obranu a má ji rozbitou dlouhodobě a bude mít velmi pravděpodobně na jaře minimálně, nebude samozřejmě Štětina, Ondra Čelůstka se vrátí, ale taky úplně ne hned na Baník. A na mě to dělá dojem, že on, když není jako defenzivně úplně silný, co se týče toho personelu, tak trošku rezignuje na ten útok.
že on prostě v tu chvíli jako je takovej trošku vyplašený z toho, že nemám tam vzadu ty svoje koně, co bych tam chtěl mít, tak o tom musím hrát opatrnější, abych prostě to nějakým způsobem vynahradil nebo vykryl a už trošku jako se upozadňuje ta ofenziva. Že to na mě dělá takový dojem trošku takový jako pseudo rezignace na to, že hlavně teda to uhrát vzadu na tu nulu, což je v principu správný postoj, ale nejsem si úplně jistý, že Sparta si může dovolit jako i navzdory těm absencím v obraně jako úplně rezignovat na tu nastavbu, co se týče směrem dopředu. A trošku jsem z té přípravy měl tady ten dojem. A trošku se bojím, že mi to zápas na Baníku potvrdí, kde podle mě Sparta pojede primárně s cílem nedostat gól. Ale ne úplně s nastavením, no tak my dáme 4 góly, až nám oni dají 2, tak nás to jako nezajímá. To je trošku moje obava z toho, kam se ty myšlenkové pochody trenéra ubírají. Částečně samozřejmě chápu, byl tady trenér Jílek, že jo, který to měl trošku postavený opačně. Vlastně pod ním Sparta dává dost gólů a vytvářela si šance, naopak měla obrovský problémy dozadu a taky z toho nebyly dobrý výsledky a bylo to taky kritizovaný. Jo, ale přijde mi, že tady k tomu není úplně důvod k té rezignaci na tu ofenzivní hru. I navzdory těm absencím si myslím, že prostě Sparta by směrem dopředu měla být aktivnější mnohem víc a kreativnější. A tady s Honzou jako souhlasím, že to je prostě málo. No. A bylo to z jeho pohledu dost málo i v některých zápasech na konci toho podzimu. Honzo Vacku, jak se ti zamlouvalo to rozestavení, kterému sáhla Sparta v přípravných zápasech 3-4-3? A myslíš, že ho budeme vídat potom i nadále, když se vrátí třeba někteří hráči, kteří teď absentují v příštím zápase? Dovedu si to představit v některých situacích. V některých situacích si to dovedu představit. Nemyslím si, že úplně dlouhodobě, protože Sparta má poměrně na výběr, co se týče středu toho pole a vlastně tady v té variantě vlastně se omezuješ na 2 klasický střední záložníky a tam z toho pak dost podle mě hráčů, který by si mohl využít, vypadává. Takže si nejsem úplně jistý, že to bude nějaký jako extra využívaný setup, ale mně se to docela líbí. Já jsem si hlavně, že na to Sparta má typologický hráče. Byť samozřejmě zase některých úplně chybí, jo. Mě by třeba zajímalo, jak by tam vypadal Carlson nad Winheimem, zajímalo mě, jak by tam třeba vypadal Plavšič, jo, jak by ten střed pole vypadal, kdyby tam byl třeba Láďa Krejčí s Michalem Sáčkem například, případně Adam Karabec, protože mě tam Bořek dočkal, do toho úplně nesedí, ale to je zase možná nějaký můj problém, že mě Bořek trošku přestává sedět jako do víc těch rozestavení. Ale jo, jako myslím si, že to je ještě relativně dobrá cesta, jak z toho vybruslit. Z mýho pohledu lepší, než vymýšlet něco ze čtyřkou vzadu. Na to si myslím, že Sparta nemá tým a na podzim si opakovaně jako ověřila, že jí to nefunguje úplně dobře, ten čtyřobráncový systém. Takže za mě jako OK, no. Otázka je, že opravdu prostě asi by to bylo jiný, kdyby se to nacvičoval během měsíční prostě letní přípravy a měl na to čas a 5 přípravných zápasů na hezkých hřištích, na hezkém počasí. Než tohle, no, ale tak to je pro všechny stejný ta příprava, no. Mně jenom asi přijde, souhlasím s tou čtyřkou vzadu, myslím, že to je ale hlavně tím, že nemáme úplně kvalitu, hlavně na tom levém beku, takže se to tak různě vlastně slepuje. Teď vypadá, ještě samozřejmě není konec přestupový období, ale že nepřijde, pokud ne, tak si myslím, že ze 4 vzadu prakticky hrát nebudeme vůbec. Ale zase na druhou stranu si myslím, že s těma 3 stoperama jsme uspěli na začátku i proto, že soupeři to třeba tak nečekali, nebo někdo to, jestli se nepletu, nikdo moc to v lize nehraje. Takže jsme hráli, nebo využili jsme i tohodle. No, teď si myslím, že už ty týmy jsou na to připravený a bylo to vidět po těch 8, 9, 10 zápasech a pokračuje to dál, že soupeři jsou na to připravený, jak nás mají presovat a hlavně ví, jak si mají zabíhat, na jaký místa si mají zabíhat různě po breakách, že hráči to ještě samozřejmě nemají tak zažitý, nejsou na svých správných místech, plus teda ještě někteří z nich nemají úplně jako dobrý poziční vidění, nechápou úplně prostě, v jakém prostoru mají stát a proč, což samozřejmě tomu ještě napomáhá. Jo. Ale trošku bych se bál a vlastně bych, si to jsem řekl, že ze 4 vzadu už asi hrát nebudeme. Na druhou stranu bych to vlastně v některých zápasech, nebo představil bych si to jako dobrou reakci, když nám ta trojka vzadu nebude fungovat. Myslím si, že Hansko by klidně mohl být a hrát to levýho beka, pokud budeme mít ostatní stopery v pořádku. Ale nevím, na kolik je tohleto vůbec jako reálný, to jenom tak přemýšlím na hlas teďko. Jenom jakoby, že pokud on bude v sestavě, takže on může být ten přepínač, kdo si skočí ze stopera na levýho beka
a nemusíme vyloženě střídat, pokud bychom takovou změnu rozestavení chtěli udělat. Ale ta změna může být jakákoliv, nemusí to být vyloženě rozestavením. Jo? Jako a priori, že to bude 4-4-2, nebo já nevím, 4-2-3-1 a 3-4-3, může to být jiný systémový, že se tam prostě bude stahovat jiný hráč navíc a tedy. Ale myslím, že právě Hansko by mohl být ten přepínač, pokud bude v pořádku. Bude to. Já bych jenom tady trošku oponoval, nejsem si úplně jistý, že to bylo o tom, že soupeři načetli Spartu, co se týče toho 3-5-2, jako spíš o tom, že Sparta úplně dobře to nehrála. Tak jak to třeba hrála v úvodu té ligy, takže se jí to z mnoha důvodů trošku rozbilo a nejenom důvodu absencí, prostě i ty hráči, co tam byli, tak nehráli tak, jak se očekávalo v mnoha případech. Podle mě trojka vzadu je prostě, nebo to 3-5-2, když to jen takhle, je jeden z nejlepších herních formátů. Já jako to mám hrozně rád a líbí se mi to. A jsem rád, že se toho Sparta jako drží, nebo že se k tomu vrátila vlastně oklikou, že to hrál Zdeněk Šťastný, že jo, tehdy během toho svého prvního stintu, co byl ve Spartě. A byl jsem teda úspěšný střídavě, hlavně v Evropě, ale to je jiná věc. A já neříkám, že Sparta nebude už vůbec hrát se čtyřma bekama, jenom jako za sebe říkám, že si myslím, že na to nemá tým postavený. A soudě podle toho chování na trhu a nejenom teď v zimě, k tomu se dostaneme, ale celkově vlastně po Tomášem Rosickým, to na mě dělá dojem, že ani jako nechce úplně jako mít tým na čtyřobráncový systém. Že opravdu se víc upíná k té trojice, ať už to bude 3-5-2, 3-4-3. Stavba toho kádru mi jakoby na mě dělá tady ten dojem. No. Tam jenom se nabízí to, že já jako nechci zbuzovat nějakou paniku a nechci říkat, že prostě tady Sparta odvolá trenéra Kotela, ale prostě stát se může cokoliv. A já jenom to je zajímavé, co říká, že jo, jestliže stavíme spíš na to, že bychom hráli ze třema vzadu, tak co když přijde trenér, který nebo celkově není moc trenéru, který by hráli ze třema vzadu, já znám dva, v rámci možností, které by mohly do Sparty být, nebo už třeba byly. A jména. Jo, neboj se, nebo jak to říkal, že jo. No tak jasně, tak je to Zdeněk Šťastný, že jo, a teďko trenér Kotal. A je zajímavý, i vlastně Bčko teďko na podzim s těma třema vzadu hrálo, čili to chápu jako směr, kterým se i Strahov má posouvat, což dává smysl, aby ty hráči se potom líp dostali do Ačka, aby neměnili systém a měnili stejný návyk a tedy. Ale jo, jakoby napadá mě co, když prostě přijde trenér, který bude chtít hrát, já nevím, 4-4-2, nebo to je jedno, jakýkoliv, 4-3-3, to je úplně jedno, ale prostě jiný rozestavení, jo, rozumíš, jak to myslím, aby to potom zase nebyl problém, aby jsme zase nestavili rok, dva, kádr pro jiný systém. No a tady já to ještě teda krátce zareaguju, já jsem o tom nechtěl úplně jako mluvit, ale když jsi to otevřel, asi se všichni shodneme, že trenér Kotal nebude ve Spartě další 10 let, že jo, to prostě víme, nemá smysl se nic namlouvat a můj osobní tip je, že na 95-8% Sparta půjde pro trenéra do zahraničí. Ale je tam velký rozdíl v tom, že se spálila samozřejmě s Andreou Stramačonem, ale to byl případ, kdy Sparta přivedla trenéra a na základě toho narychlo horko jeho prostě šila nějaký kádr, něco vlastně se snažila vybudovat, což se nepovedlo. Teď si myslím, že Sparta je v momentě, kdy má zdravý tým, poměrně dobře postavený, se spousty mladých hráčů, má postavený nějaký základy a nějaký směr. A je mnohem líp připravená na příchod případného trenéra z zahraničí. Vždycky to bude o tom, že se do něj musíš trefit. To je prostě vždycky a vždycky to bude riziko a je to riziko i s českýma trenérama, když se podíváš, prostě jistotu nemáš nikdy. Ale už máš tomu trenérovi co nabídnout a hlavně ty sám už víš, co vlastně máš za tým, co chceš hrát, jaký na to máš hráče a už podle toho si toho trenéra můžeš vybrat. Když to v tom létě 2017 vlastně Sparta přivedla trenéra a ním následovně asi 10 hráčů, že? Čili ona podle mě vůbec neměla jako v hlavě vlastně co teda. Ona se úplně svěřila do rukou trenéra, v tomhle případě Andreje Stramačoneho a víme, jak to dopadlo. Takže to si myslím, že ta výchozí pozice je jako nepoměrně lepší v tuhle chvíli. Že Sparta je jako připravená na případnou zahraniční variantu, u který si myslím, že to skončí, protože mě nenapadá z Čech žádný trenér, který by do Sparty mohl jít. Má mu co nabídnout. A pak je to samozřejmě o tom, že ty víš, co máš za tým, víš, co chceš hrát, víš, na jaký způsob, kdy máš ten kádr postavený. A pak bych logicky čekal, že budeš hledat trenéra, s kterým budeš tady v tom nějakým způsobem zajedno. Vždycky to je o tom, že ten trenér zahraničí třeba bude chtít jednoho, dva, tři hráče. To je jako úplně v pořádku. Ale už by nemělo nastat to, že ty to úplně celý rozboříš a začneš to stavit na zelený louce, protože ty tady mám toho trenéra a ty to tady si začnu jako dělat. Ne, ty máš prostě směr, který musíš držet a vzít trenéra, který je v souladu s tím svým směrem. A jsou takový, na 100% takový najdeš.
musíš se do něj trefit. Ne, jasně souhlasím a je to samozřejmě ta jediná správná cesta, protože jenom tak se nastavuje kompetence, kterou tady furt dokola umíláme, jenom na Spartě na ní jakoby nejsme úplně zvyklí za poslední dobu, takže já doufám, že máš pravdu, že to takhle je a věřím v to, ale až asi budoucnost ukáže, no. Já bych ještě doplnil jméno třetího trenéra, co mě napadlo s tím tříobráncím systémem, a to je Michal Bílek, který to hrál se Zlínem, pokud se nepletu. Asi to není úplně jako varianta na čele nějakého žebříčku, co je na Letné, ale jen tak jako pro kompletnost. Tak ono by z těch trenérů proměněno, ono by si našel víc, třeba jako Radek Kováč, jo, který prostě je nějakým způsobem odkojený s Zdeňkem Šťastným, tak v Opavě, když přišel do Opavy, tak jako okamžitě přešel na tu tříbekovku a drží a neuhesní jako. Jo, takže ono, ty trenéry samozřejmě najdeš, ale ne každý je samozřejmě vhodný pro Spartu. No. Já bych se ještě Honzo Vacku dozeptal k tomu, jak jsi mluvil o tom zahraničním trenérovi a tak dále. Zeptal bych se na to tříobráncové rozestavení. Myslíš si, že to je už jakoby součástí, řekněme, té spartanské koncepce, se kterým se počítá dlouhodobě, když jsme se tady bavili o tom, že na něj Sparta má připravený kádr, nebo to je něco, co je, řekněme, variabilní a je to něco, co by se třeba potom mohlo ladit v závislosti na trenérovi, který by třeba tady v budoucnu někdy byl. Jak moc detailní to je ta koncepce, se ptám, jinými slovy. No, vždycky jsou dvě varianty. Je varianta, že ty prostě narazíš na trenéra, který tě tak nadchne prostě svým přístupem k té práci a s tou svojí vizí, že nebudeš mít problém případně tady v tom směru cuknout. To se může stát jako vždycky. Ale já si myslím, že Sparta, nebo tahle Sparta za současného personálního složení, co se týče vedení, tak nebude chtít úplně z toho směru ucukávat. To znamená, rychlí hráči na krajích, tak trošku jako hybridně univerzální a třístoperový systém. Myslím si, že to Sparta bude chtít držet. Nebo nemám žádný signály, že by se od toho chtěla odklánět. Vlastně máme kolikátý? Raz, dva, tři, čtvrtý přestupový období vlastně po Tomášem Rosickým a asi se shodneme, že jako nemáme z toho dojem, že priorita Sparty by bylo mít jako top ortodoxního levýho a pravýho obránce, protože tam chceš mít asi řád jako čtyřku, tak to si myslím, že je jako naprosto vypovědající, že kdyby Sparta to chtěla mít, tak by jsme minimálně o to viděli jako nějakou snahu. Jo, není to o tom, že by Sparta koupila tři levý a tři pravý obránce a jenom se do nich jako netrafila. Jo, tak ona, jestli se nepletu, tak koupila Matěj Hanovská jako levýho obránce a jako krajní obránce byl prezentovaný András Winheim, ale tak všichni jsme věděli, že to je de facto jako spíš křídlo. A jinak mi se to ani nenapadá, že by Sparta kupovala jako krajního beka pod Tomášem Rasickým, takže tím je to asi daný z mého pohledu. Honzo Šťastný, když bychom se ještě vrátili k přípravným zápasům, tak dvě jména, která dostala více prostoru oproti podzimní části sezóny, byl Martin Vítík a Tomáš Wiesner. Jak se tito dva hráči líbili a kolik prostoru si myslíš, že dostanou i v dalších zápasech? Na Baníku je asi ta šance větší vzhledem k absencím, ale jak si myslíš, že se bude vyvíjet jejich prostor na hřišti v zápasech dalších? Vítík s Wiesnerem hodně zajímavý hráči. Wiesner mě vlastně trošku mrzí, že nedostal víc šancí. Myslím si, že v Bčku hrál opravdu výborně vlastně v každém zápase. Takže škoda, že jsme ho neskusili už dřív, ještě předtím AC. Myslím, že pro ně to muselo být hrozně těžký, když vlastně Bčko nehrálo a potom hnedka nastoupíte proti AC Milan. Ale zvládlo dobře i celou přípravu, takže doufám, že uvidíme víc v rotaci a Martin Vítík jenom potvrzuje, co jsme si o něm mysleli. Já si myslím, aspoň za mě, tam byla vždycky taková trošku otázka, jak to dá, jak teda v hlavě, což je samozřejmě vždycky asi to nejdůležitější u mladého hráče. Ale a navíc Martin Vítík měl trošku takový momenty třeba v C-cupu, kdy udělal jako prostě hloupost, myslím, že tam zavinil penaltu, ale jakoby fakt hloupou a myslím, že i potom v nějakém rozhovoru říkal, že byl opravdu nervózní, takže z toho jsem měl trošku hrůzu, jak prostě, co ta hlava udělá, až nastoupí za Ačko Sparty, ale naprosto překonal mi očekávání, je výborný, je jistý, správně si vyvědomějí. Myslím, že se mu stejně jako Adamovi Karabcovi ještě dřív trošku vyčítalo, zkrátka jeden z faktů bylo, že nebyl tak osvalaný, takže třeba v těch soubojích
to neustojí, ale ustál to úplně v pohodě, ustál borce za AC Milan, ustál teďko i v rámci přípravy, takže si myslím, že z tohohle pohledu se vlastně není čeho bát a já doufám, že dostane víc času. Myslím si, že u Vítíka bude hodně záležet na zdravotním stavu ostatních a taky, jestli někdo přijde. Honza zmiňoval dneska na Twitteru jedno jméno, k kterému se ještě asi dostaneme. A takže tam si myslím, že pokud budou všichni vlastně v pořádku, všichni myšleno Hansko Štětina Plechatý, tak to budou oni tři. Pardon, Hansko Čelůzka Plechatý, tak to budou oni tři, co budou hrát, nicméně pokud někdo vypadne nebo bude třeba nějaká rotace na odpočinek, tak si myslím, že Vítík šanci dostane, ale přál bych si, aby hrál víc, klidně na úkor Dominika Plechatýho, který nehrál špatně, ale myslím si, že jeho výkony strašně ovlivnily, kdo s ním hraje. V momentě, kdy hrál vedle Ondry Čelůzky, tak byl dobrý, myslím si, velmi dobrý, ale v momentě v jednom zápase hrál, myslím, vedle Lišky a to teda to nebylo dobrý. Takže doufám, že Vítík dostane šanci a doufám, že i Víc nedostane šanci. Myslím, že oba si o to určitě řekli a doufám, že uvidíme víc. Tomáš Vízner je zajímavý hráč. On samozřejmě má rychlostní dispozice, velice dobrý a je poměrně přímočarej a myslím si, že se dobře hodí do té varianty třeba to 3-4-3, kdy on má za úkol právě zabíhat za ty krajní beky, rozbíhat ty náběhy, jako to třeba dělal Láďa Krejčí, nebo snad zase bude dělat, spíš dělával před odchodem do Itálie, ale snad se k tomu zase zpátky vrátí. U Tomáše je to podle mě o tom, že se víc do toho musí nutit, že musí víc prostě ještě reflektovat to, co mu říká trenér Kotal, který se o tom vlastně tím ani jako netají, že to po něm chce a že se to v těch zápasech objevuje, ale ne tak často, jak by mělo. Takže já si myslím, že když Tomáš Vízner ještě přidá trošku pracovitosti, tak to v něm je a myslím si, že tu šanci určitě dostane, pokud zůstane zdravý, protože to je u něj taky samozřejmě důležitý dodat. A co se týče Martina Vítíka, Martin Vítík je pro mě hráč, na který může Sparta stát další třeba 3-4 roky, 2 roky. Otázka samozřejmě, už se bavíme třeba směrem transferu ven, protože k němu třeba může někdo dojít, nemusí. Ale pro mě je to prostě opravdu jako hráč pro budoucnost Sparty a chci věřit tomu, že on nastoupí za týden vlastně v Ostravě v základní sestavě. Tahle ta doba, která je na hovno pro všechny ve všech směrech, je pro něj dobrá minimálně v tom, že nevím, jestli v zápase v Ostravě 17.1, hele, minus 15, hřiště těžký a 15 000 lidí na tribuně, jestli by to bylo úplně to ono pro 17. kluka. Ale takhle bez těch fanoušků, to samozřejmě může nahrávat tomu, že pro ty mladý, neúplně zkušený hráče, to samozřejmě může být snažší v mnoha směrech. A jak Honza mluvil o té svý jako trojice vzadu projel, tak já teda jí mám osobně Vítík, Čelůzka, Hansko. Já mám Vítíka před Dominikem Plechatým a chci věřit tomu, že on začne v Ostravě, chytí se a už z té sestavy nevyleze. Ale mám trošku obavu, že ta realita může být trošku odlišná. Ale kdyby to bylo na mě, tak já bych tam Martina Vítíka dal a vůbec bych se toho nebál. Ale kdyby udělal šanci, udělal chybu v Ostravě, podržel bych ho tam, nechal bych ho tam prostě a hrál. Zvá to Adam Hložek, který do toho naskočil vlastně v době, kdy Sparta taky nebyla v nějaký komfortní situaci, byla tam podle mě ještě hůř než je teď. A zvá to, protože to se nevymyšlej hráč, zvá to Adam Karabec na první dobrou, de facto stejně jako Hložek, byť ne v takový míře samozřejmě, ale shodneme se, že minimálně na konci týdnu se to vypadá velice dobře a myslím si, že Martin Vítík má takovou kvalitu, že je schopný to zvládnout taky. I ve všech těch jakoby věcech, co se kolem Sparty dějou a že všechno není samozřejmě ideální a není tak stabilní a pevná, tak já si myslím, že on má na to zvládnout, jenom potřebuje důvěru a potřebuje hrát. Honzo Vacku, myslíš si, že i nějací další hráči, kteří nastoupili třeba v přípravných zápasech, by měli šanci probojovat se do kádru Ačka pravidelně, nebo to byla opravdu jenom spíš třeba výpomoc z Bčka a z dorostu? Nikdo to nezal samozřejmě vyloučit, mě teda úplně nikdo jako extra zaujal, abych se přiznal. V tom včerejším, respektive v nedělním trojboji s Budějovicema, úplně to nečekám. Myslím si, že pokud začne hrát pravidelně Martin Vítík a v rotaci zůstanou Polidar se Součkem a samozřejmě Adam Karabec, že to bude jako dostatečný pro tohle chvíli. Jo, zase nesmíme zapomínat to, že Sparta těch hráčů má prostě poměrně dost, aby se očekávat třeba nějakou jako redukci toho kádru, tak furt těch variant je tam jako dost a nejsem si úplně jistý, že je prostor ještě pro další mladíky v tohle chvíli. Jo, říkám, pokud jako začne Vítík a ty kluci, co už začali se otrkávat v tom Ačku a hráli poměrně pravidelně k konci té
toho podzimu, tak pokud oni v té rotaci zůstanou, tak si myslím, že to bude jako fajn, že ten mix bude. Zase to nechce, nelze jako úplně jako totálně zaplevelit, je jako hnusně řečeno, ale není to myšlení jako operativně jako mladýma klukama, jo, je potřeba tam mít nějaký balans s příkladem samozřejmě k tomu mládí, ale ne úplně. Takže já to osobně nečekám, že by někdo jako z těch kluků vyletěl teďkon během jara. Ale třeba zase pak v létě se můžeme mít o tom, že někdo může jít do přípravy, uvidíme, co bude s Ložanem samozřejmě, bude euro, pokud on bude zdravý, tak pak budeš potřebovat pár tažných volů, aby se tady udržel. Takže pak samozřejmě se zase ten prostor může se zase nějakým domino efektem posunout, ale v tuhle chvíli to úplně nečekám. Honzo Šťastný, tebe zaujal někdo z mladíků a ještě bych se zeptal na Martina Minčeva, který na podzim toho tolik neodehrál, tak jak vidíš jeho, řekněme, očekávané vytížení pro jarní část sezóny? No, kromě těch men, který zmiňoval Honza, je samozřejmě zajímavý hráč, je v 19, takže si myslím, že se už posunul do Bčka, je samozřejmě Filip Šilhárd, speciálně si jenom dopředu, ale musí zlepšit tu defenzivní část, to si myslím, že se mu hodně nechce vracet, takže to si myslím, že speciálně u trenéra Kotala asi úplně jakoby nepochodí, ale myslím, že třeba výhledově, myslím, že Patrák má nějakou šanci, samozřejmě záleží taky na zdravotním stavu útočníku, ale myslím si, že on. A jsem strašně zvědavý, co bude s Honzou Furtanem, protože teď vlastně nevíme proč, ale nehrál nebo na soupisty si, možná to Lukáš říkal v přenosu, nebo možná Honza ví, ale byl vlastně stažený z Teplic, ale teďko nemyslím, že jsem ho viděl ani na tréninku, ale to nechci kecat teda. Nicméně tady teďko v zápase nebyl a v žádný nominaci, tak nevím, jenom doufám, že jsme si ho nestáli z Teplic, aby jsme ho neposlali hostovat zase někam jinam. Já myslím, že to, pokud by se tak stalo, tak by to byl snad čtvrtý tým za dva roky, což je jako šílený masakr. A trošku se mi, aby jsme ho tím nezničili, jo. To musí být fakt náročný. Takže tam nevím, ale pokud je v pořádku, no pokud by byl v pořádku, tak bych si dokázal představit třeba i jeho zapojení. Byť přímě nevím, na jaký pozici, že těch vlčáků, který čekají na minutu, je tam opravdu hodně, ale to by bylo ještě asi jméno, který mě napadá. Já jenom řeknu tomu Fortimu, to je smůla jako kráva, no, samozřejmě, protože on prostě nezačal přípravu, protože je zraněný, má zdravotní problémy a pro něj v nejhorší možnou chvíli, protože už během svátku se k němu dostávali zprávy typu, že to může být opravdu jako varianta do základní sestavy na Baník, že by ten prostor dostal, zohledem na veškeré ty absence a okolnosti. Tady toto bohužel zhatilo, což je samozřejmě obrovská škoda, protože já bych na něj byl taky hrozně zvědavý. A myslím si, že to je jako běhavý fotbalista. Trošku bychom možná připomněl k Michalu Sáčkovi, byť si myslím, že ten Forty má svědem dopředu víc možností nebo víc jako zbraní. A že by se Spartě hrozně hodil typologicky a jsou asi naprosto s Honzou, nevím to v tuhle chvíli, ale doufám, že se ho Sparta nechá v kádru a jakmile on se dá dohromady, že by to vlastně nemělo být jako nic extra vážného, ty zdravotní problémy, tak chci věřit tomu, že on je, že tu šanci dostane a může to být jako zajímavá varianta, 100%. Přišlo by mi taky škoda o ty zase obratem někam poslat na hostování. A u něj je vlastně zajímavý to, že on pokud nastoupí za Spartu, tak si myslím, že už ho Sparta někam poslat teď sezóně na hostování nemůže. Takže to bude potřeba udělat nějaké rozhodnutí ve vedení Sparty, ale já doufám, nebo myslel bych si, že by bylo lepší si ho nechat v týmu a pracovat s ním a dát mu šanci. Honzo Vacku, že bychom se zeptal na Martina Minčeva, tak myslíš si, že dostane na věrní části větší prostor a proč třeba tak málo prostoru dostával během podzimu? Vůbec nevím. Respektive Martin Minčev, já jsem z něj zatím takovej jako docela zaražený, protože já v něm toho zatím moc nevidím upřímně. A vím, že on měl, že to měl těžký v létě, že tam byly nějaký problémy s covidem, měl tam nějaký karantény, byl nemocný, prostě zdravotní problémy, netrénoval. To všechno jako beru. Ale z mého pohledu, když máš hráče, kterého předchází taková pověst, tak i když třeba není úplně v komfortu, co se týče nějakého fyzického nastavení, takže bys na něm měl vidět aspoň nějaký záblesky toho, že v něm opravdu jako něco je. A já to v Martinu Minčovi zatím nevidím. Je tady půl roku, je to mladý kluk, takže 100% bych ho jako nezatracoval, to v žádném případě a ani k tomu jako nedojde na úrovni Sparty, to 100% ne. Ale já jsem takovej trošku z toho, že moc nevím, co si o tom mám vlastně myslet. Logika by byla, že pokud on, a teď jdou zprávy, že on jako je v pořádku, že tu zimní pseudopřípravu absolvoval jako celou, tak by logika byla, že on jedná, že tu šanci dostane
aby ukázal, co v něm teda je. Ale jestli jsem si úplně jistý, že to ukáže a že to vlastně bude teda trefa, tak to jsem teď trošku na pochybách upřímně. No. Že já opravdu zatím jsem toho v něm úplně tolik neviděl, vlastně ani v tom zápase v poháru s Blanskem, kdy hrál v základu, tak mi taky nepřišlo, jako že by byl odskočený. Že bych si řekl, ty vole, ten mě prašil do očí jako hned, protože ten je jako jinde. Zatím bohužel. Jsem tady jenom letmo koukal, kolik dostal času, tak jsou to dva základy, znamená proti AC, proti Blansku. Potom to jsou spíš takový prostě minutáže 10-15 minut, takže jako upřímně tolik času, a jeden zápas za Bčko, že jako tolik času nedostal a taky třeba v tom zápase proti Blansku nehrál na svý pozici, nebo já ho pořád prostě nevidím, pro mě to fakt takový jakoby hložen ve smyslu toho, že sice zahraje to křídlo, zahraje jakýkoliv ofenzivní místo, ale spíš bych ho viděl třeba vedle Juliše v tom systému 3-5-2, fakt jakoby za hložka. A tu pozici vlastně pořádně ještě on nehrál. Takže jo, ale souhlasím s tím, že jsem docela rozporuplný z jeho výkonů. Uvidíme, jakou dostane šanci, na jaký pozici, v jakých zápasech a zkrátka, co nám předvede, ale myslím si, že i právě Minčev nám ukazuje, co vlastně v Hložkovi máme, protože uvidíme, co udělá Hložek, až přijde někam do zahraničí, prostě jak Lomu Bertrmajsa aklimatizuje, ale Hložan do toho skočil v 16 a prostě to byl jakoby otový hráč a vůbec nic z ničeho si nedělal. Ostatně Karabes taky, že jo, výborný začátek, hnedka gól a td. A tady máme zahraničního hráče, o kterém se říkalo, myslím, že snad sám Tomáš Rosický o něm řekl, že to je takovej bulharský Hložek ve smyslu, jak je to obrovský talent pro bulharský fotbal, tak zatím to teda není a souhlasím s Honzou, že to není jako, že bych si z něj sedl na zadek a řekl si, tyjo, tak to je frér, který prostě, jo, který teďko nahradí Hložena, to teda ani náhodou. Ale doufám, že, nevím vlastně na jaký pozici, ale doufám, že teďko na jaře dostane šanci nějakou větší, ale už jí musí chytit za pačesy, protože je tady půl roku, myslím, že ten půl rok se dá brát na aklimatizaci, OK, ale pokud by se nevidělo nějaké větší zlepšení v létě, tak už je to takový zotazníkem. No. Já bych tady k tomu ještě doplnil, že samozřejmě zase pocítili to všechny kluby, samozřejmě, že to je pro všechny stejný, byť si myslím, že Sparty se to teda dotklo o trošku víc, přišli se ke všem dalším manšaftům a to je to, že nehráli ty Bčka. To je prostě, to byl obrovský problém, ne úplně podle mě, byť trenér Kotal to párkrát někde jako zmínil, ale myslím, že to nebylo akcentovaný tak silně. Pro Spartu, která má spoustu hráčů typu Minčeva a typu Vytíka a našli bychom i další, tak ty kluci, kdyby odehráli prostě na podzim 10-12 zápasů v ČFL, i třeba ten Martin Vytík, tak by teď zase mohli být úplně někde jinde. Jo, úplně jinde a bohužel tím, že to neodehráli. Tak a Martin Minčev to samý, on samozřejmě Honza mluvil o tom, že těch šancí nedostal tolik, trošku logicky, protože samozřejmě nebylo úplně na podzim jako prostor, že bys měl zápas, kdyby si řekl, tak tady ohrajou mladíky, protože to je jako dávačka a nebyl na to úplně prostor, ještě samozřejmě v kombinaci s tou Evropou a s covidem, že ti furt nějaký hráči vypadávali, tak samozřejmě vlastně ty hráči nebylo kde rozehrát, jo, a myslím, že třeba Martin Minčev na to doplatil taky výrazně. Takže to je prostě škoda, no. On samozřejmě, kdyby měl 12 zápasů v noze prostě v ČFL, tak by třeba zase to taky bylo jiný, jo. On by získal jako nějakou jistotu, všechno. Bohužel tady ta možnost nebyla a on na to taky doplatil 100%. Fanoušci Sparty si Honzo Vacku přáli minimálně jednu, lépe dvě nebo ještě víc posil. A první vlastně, řekněme, náznak si vypustil, pokud se nepletu, až ty dnes, kdy padlo první konkrétní jméno, konkrétně to byl Francisco Sierra Alta, tak dokázal bys nám představit možná nejdřív ten myšlenkový pochod nad tím, proč Sparta schání vůbec stopera pravonového, když máme v kádru, řekněme, 6 stoperů celkem, z čehož 2 jsou teda nemocní, krátkodobě, řekněme, čelůstka, dlouhodobě štětina, a nakolik vlastně může Martin Vytík sehrát v tomhletom nějakou roli. Ty jsi dneska psal článek, ale bylo k tomu hodně komentářů, tak kdybys nám třeba tu myšlenku ještě rozvedl tady. Jo, rozvedu rád, že mi to zarazilo. Jako vlastně podle informací, které mám já, a znova jako vždycky opakuju, kdykoliv někde mluvím, tak vždycky říkám, že neříkám, že to tak jako musí být, ale prostě pracuju s informacemi, které se ke mně dostanou z nějakých mých zdrojů. Na Spartě jsou lidi ve sportovním úseku, pro který je Martin Vytík opravdu jako hráč, který se jeví být připravený na ligu a minimálně do té míry, že stojí za to prostě mu dát šanci a věřit, že on to zvládne.
Nikdo neříká, že Martin Vítík na jaře prostě se podepíše po 14. kon, dá 4 góly a já nevím, co všechno. Ale že to je prostě hráč, který je v tu chvíli připraven, aby tu ligu začal hrát pravidelně. Ale samozřejmě, vždycky tam máš třeba ještě trenéra, a teď mluvím trošku to jako s obecním, ale vlastně ne úplně, který může mít třeba zase ze svého pohledu pocit, že Martin Vítík je mladý hráč, ne úplně zkušený, neprověřený těžkýma zápasama a že může být trošku riskantní ho do toho hodit. No. A ty z pohledu jako vedení toho klubu musíš být samozřejmě připravený na variantu, že zjistíš v úvodu sezony, respektive zjistíš prostě, že trenér jde k tomu, že na Martina Vítíka je ještě brzo, že ještě potřebuje čas. A Francisco Sierauta, podle mých informací, je právě alternativa pro tady ten případ, protože si myslím, že Sparta, a tam si myslím, že to je úplně evidentní, už nechce zopakovat to, co na podzim, kde bohužel to byla trošku vrhnutá jakoby okolnostma, už neměla úplně moc času na to nějak reagovat, kdy vlastně střední záložníci, což bylo trošku jako štěstí, neštěstí, byli schopní docela dobře na tom stoperu alternovat. Takže to byl David Pavelka nebo Láďa Krejčí, který tam stejně jednou na tom stoperu skončí, ale to je spíš nějaká hudba budoucnosti. Tak to si myslím, že Sparta už jako nechce. Jo, že si vlastně rozbiješ ještě druhou řadu tím, že vlastně budeš dolepovat tu jednu. To si myslím, že Sparta jako nechce dopustit. A taky uvidíme, jak by Sparta vypadala, kdyby David Pavelka odehrál kontinuálně aspoň třeba 5-7 zápasů ve středu pole, co by se s tím týmem dělo, jaký by to na něj mělo nebo nemělo vliv. Takže to si myslím, že je právě ten důvod, že pokud OK, trenére, přijde ti, že Martin Vítík na to ještě nemá, my si myslíme, že má, ale ty tvrdí, že ne, ty jsi za to zodpovědnej, ty poneseš zodpovědnost, OK, máme tady připravenou variantu. Takové, já mám informace, že takové se na Spartě potom přemýšlí. A vlastně mě to nějakoby v něčem nepohorčuje, mě to dává, jo, já jsem četl nějaký komentáře typu, jako, no ty vole, teď tady na Spartě jako řeší teda, že se budou rozhodovat na základě jednoho zápasu Vítíka, to není vůbec o tom, to je o tom přístupu trenéra nebo obecně k tomu hráči a zase ta příprava jako není dlouhá a Martin Vítík jako zase to není tak, že oni by měli 3 měsíce na to, aby si zkoušeli Vítíka v různých zápasech a řešili jako má na to, nemá na to, blablabla. Ono to je docela jakoby rychle, je to celkem kalup a mě to dává jako smysl. Nebo minimálně jako v tom vidím jako nějakou logiku, že prostě jsi připravený na více variant. Dokázal bys nám Honzo Vacku i toho hráče nějakým způsobem představit, protože když se člověk podívá třeba na historii zápasů, tak on za posledních cirka 5 let má jenom 60 soutěžních zápasů, byť je to, jak bylo zmíněno třeba i v tom článku, co si publikoval na e-sportu český reprezentant. A pak druhá věc je samozřejmě finanční rovina, protože kupovat hráče z druhé anglické ligy, tak to by mohlo být finančně náročné, co se týká i přestupové částky, i potom třeba samotného platu hráče. Tak jak tyhle ty roviny můžou nebo nemůžou být problém? Myslím si, že finančně by to takový problém nebyl, že on vlastně ve Watfordu nehraje úplně pravděpodobně, by teďkon třeba začal hrát víc, hrál myslím i vlastně ten pohárový zápas na Manchester United o víkendu. Myslím si, že finančně to problém není. Já co vidím trošku problém, že on je samozřejmě jako vysoký, extrémně silný v soubojích, ve vzduchu. Není to podle mě úplně takový kopáč, co se týče nějaký konstruktivní rozhrávky. Nejsem si jistý, jestli do té trojky by to bylo úplně to ideální. Nejsem si tím moc jistý. Ale nějakou tou svojí silovou jakoby prezencí v tom zápase, v tom týmu by určitě prospěšný byl. Jo, ale já za mě teda rozhodně bych preferoval variantu s Martinem Vítíkem, protože to je přece to, co Sparta chce, brát si šikovný hráče z akademie a ty zapracovávat. To je podle mě to gro a pokud takového hráče tady máš, tak by v zimu pohledu vůbec neměla být debata o tom, že si budeš chystat nějakou alternativní variantu. A tím, že se to jako děje, nebo podle mých informací se to děje, tak to na mě dělá trošku dojem, že to není úplně všechno OK, protože pro mě vlastně by to nebylo pořádně téma. Byť jsem schopný pochopit třeba postoj trenéra nebo někoho v klubu, který může mít takovou opravdu jiný pohled, ale pro mě by to vlastně téma nebylo. Honzo, šťastně, jak ty se díváš na tento potenciální příchod a není to pro hráče třeba řekněme i velký krok zpátky, přeci jenom mít z druhé anglické ligy do České republiky, jak třeba tahle ta rovina se ti zdá?
No, on tam jako reálně moc nehraje. Ty teda hrál, ale upřímně netuším, jestli to je kvůli tomu, že je lepší než ostatní stopeři, nebo jestli mají marotku, že ho covid řádí, tak možná, fakt jako nedokážu říct, nemám ho nasledovaný, jo, bylo to poprvé, co jsem jeho jméno četl, takže nebudu dělat chytrýovi maximálně, co jsem si dneska přečet z transfer marketu. Co mě tam zaujalo, je jeho výška, myslím si, jak 1,90 m, no tak nějak, což si myslím, že by mohl být jeden z parametrů, proč, protože takhle vysoký vyloženě vysoký obránce nám chybí, když Láďu Krejčího nebudu počítat jako obránce. Byť si taky myslím, že tam jednou skončí. Ale takže to jako z tohohle pohledu bych to pochopil, ale jinak souhlasím s Honzou. Pokud je to tak, že jsou nějaký misky vach pomyslný, kde je Vítík a nebo jakýkoliv zahraniční hráč, který jako není hotový hráč a la Čelůstka, čili zase bychom šli do rizika, tak je to za mě jako no-brainer a samozřejmě Martin Vítík. Myslím si, že ve Spartě se ale, a to jako je čistě moje domněnka, že se toto řeší i z důvodu toho týma Rodky, protože David Hansko si to začko hraje, nicméně teď tam zase, byl tam jeden zákrok, po kterém se držel za koleno. Já strašně doufám, že odehraje celý jaro, ale trošku se bojím, že ne. A potom Štětina, předpokládám, nebude ready do konce sezóny, nebo možná na úplný konec. A potom zbývá Čelůstka, který už byl dvakrát, nebo možná třikrát, no dvakrát určitě už byl mimo pro zranění. A zbývá tam Liška, který podává, řekněme, rozporuplné výkony, nemyslím si, že má své důvěru aktuálně, a Dominik Plechatý, který si myslím, že opravdu hraje dobře, když má vedle sebe Čelůstku nebo někoho opravdu zkušeného, ale jinak je to taky takový s otazníkem, takže si myslím, že i z tohohle důvodu se možná přemýšlí na tohle variantu. Na druhou stranu zase říkám, bylo by to riziko, a pokud by měl přijít jako varianta za to, že ať už třeba si někdo myslí, že Vítík na to z jakýkoliv důvodu nemá, nebo prostě, že tam je nějaký riziko, tak zase by měl přijít hráč, který může okamžitě nastoupit do základu, protože tohle mi přijde velký riziko. Myslím, že to je zajímavý hráč, myslím, že česká reprezentace není špatná, ty tam měl, myslím, 4 zápasy, ale jako říkám, neviděl jsem ho, takže absolutně nedokážu posoudit, soudím jenom z toho, co jsem si přečet. Ale pokud je to tak, že je to jedna z alternativ za Martina Vítíka, tak jsem jednoznačně na straně, abychom zkušili Martina Vítíka. Honzo Vacku, když bychom se podívali na kádr celkově, tak kde případně vidíš ty největší slabinu, kde by bylo potřeba posílit? Je to pravý stoper, nebo je to místo nějaké jiné sestavě? Fanoušci, co tak mám možnost číst, tak by si přáli třeba levého beka. Podle mě největší posel z Sparty by bylo, kdyby prázdná Marotku. To je podle mě úplně evidentní. V ten moment bych jako si dovolil říct, že nemá nikde zjevnou slabinu v té sestavě, že jako má někde díru, kterou by potřebovala zalepit. Za mě osobně bych se děsil momentu, kdyby se zranil Lukáš Juliš. Co by se dělo v tu chvíli? Ale nemyslím si, že Sparta řeší pozici útočníka, nicméně já bych jako byl z toho trošku v nervu, protože bavili jsme se o Martinu Minčilovi, že zatím to není úplně ono. Adam Hložek je zraněn a pokud by teď vypadl Lukáš Juliš, tak vlastně kdo zbývá? Libor Kozák, že jo, do útoku jako klasický útočník, když jako odmyslíme varianty typu, že bude žádná hoře s Karlssonem a Pavšičem, jo, což bys asi jako nehrál. Takže já bych se asi koukal tady tím trošku směrem a ale nemyslím si, že to je úplně téma. A co se týče těch beků, o tom jsme se trošku bavili. No, já bych jako odpověděl tak jako neslušně otázkou, jako jsme přesvědčeni o tom, že Sparta vůbec, jako, nebo k čemu Sparta potřebuje krajní beky. Takhle. Jo, určitě, já myslím, že se to odvíjí od toho rozestavení, protože pokud opravdu chceme hrát ze třema vzadu, tak takhle back nemá cenu. Na druhou stranu, já nevím, jestli úplně Sparta má to levýho wingbacka, jo. Tak spíš takhle bych třeba přemýšlel, že bych neřekl vyloženě konkrétně levý back, ale někoho na tu levou stranu. Protože Láďa Krejčí se mi zatím moc nelíbil, uvidíme, ještě má samozřejmě dost času na to ukázat. A ty tam určitě byly zajímavý náznaky, takže ho neodepisuju. Ale nevím, no, speciálně do té obrany, nevím, jestli to, třeba to bude Polidar. A zase tam jakoby, my jsme se vlastně o tom bavili, o těch posilách s klukama. Za mě vlastně, když to řeknu, pokud, ne, nebo takhle, já bych vlastně asi teďko jakoby nikoho nepřiváděl, protože říkáme furt dokola, že chceme, aby Sparta dávala šanci mladým hráčům, tak proč ne teď hrát Vítíka a proč ne dát šanci Součkovi
Polidarovi, Wiesnerovi, jo, protože Souček s Polidarem byli koupený, myslím si, že ne úplně za malý peníze v rámci českého rybníčku, speciálně Polidar, takže by měl dostat šanci ukázat, jestli na to má nebo ne, a zase do budoucna bychom viděli, protože když by tu šanci nedostal, někoho přivedeme, tak vlastně nevíme. Takže z tohohle pohledu já jsem vlastně OK, když budou dostávat šanci mladí hráči, nebo mladí, říkáme mladí, jo, ale oni už samozřejmě nejsou tak mladí, tam je vždycky otázka, kdo je mladý, jestli to je Vítík, nebo jestli to je ještě třeba Polidar, Láďa Krejčí, jakože je mu pořád spadá do 21, takže je taky vlastně mladý, ale prostě pokud bude dostávat šanci Polidar a Hanusek bude jeho backup, případně Láďa Krejčí, dejme tomu, tak na pozici wingbacka nebo prostě někoho na levý straně, tak já jsem s tím v pohodě na pravý straně Windheim, možná Sáček a Wiesner, taky jsem s tím OK a v stoperech už jsme se bavili. Útok by byl velký problém, jednoznačně. Jo, kdyby se zranil Juliš, nedej bože, tak to by bylo dobrý. Tak to je asi jediná pozice, ale se na druhou stranu, pokud to máme takhle, je tam Kozák, který prostě je to nejší středozemský sezóny, jestli můžeme jeho výkony muset cokoliv, tak asi nemá cenu přivádět teďko útočníka. Určitě by tam měl být někdo připravený, pokud by Hložek odešel v létě, asi to měl být Minčev, uvidíme, co nám teďko ukáže, ale zase se dostávám k tomu, že ty hráči mají teďko šanci se ukázat a Sparta si může jasně říct, jestli s těma hráčema chce pokračovat nebo pro jinou cestou, tak kdy jindy než teď vlastně. Jasně, já bych k tomu asi jenom dodal, že samozřejmě vy to asi vnímáte mnohem víc než já, byť já částečně taky sleduju, dostane se ke mně, že fanoušci Sparty jsou poměrně skeptický nebo spíš rozhořčený, že prostě se neděje příchod laviny jako posil na Spartu v reakci třeba na ten konec podzimu, který nebyl dobrý objektivně, to samozřejmě všichni víme. Jsem z toho trošku překvapený, protože úplně nevím na základě čeho by se tady to vlastně, tady ta teze staví, že se očekávalo, že přijde hodně posil. To není úplně trademark Tomáše Rosického a v zimě už vůbec ne. Nicméně přestupák jako není u konce, vlastně okno je otevřený do 10. února, jestli se nepletu, to znamená, ještě času je dost. A můj odhad je, že Sparta získá nějakou posilu, myslím si, že jednu, maximálně dvě, spíš jednu. Já bohužel nemůžu být v tuhle chvíli z nějaký důvodu úplně konkrétní, to se omlouvám, mám k tomu nějaké svoje důvody, nicméně mám zprávy, že se řeší příchod jednoho hráče a pokud by to dopadlo, tak si myslím, že by to bylo Terno. Že by to byla opravdu jako bomba, ale je ještě brzo na to nějak konkrétně se o tom bavit. Ale určitě nepřijde jako zástup posil, jako se to třeba stalo v létě, kdy to ale ostatně bylo dopředu i částečně signalizovaný nebo pronikaly ty zprávy o tom, že Sparta má zájem o poměrně široký počet hráčů a řadu z nich pak udělala. Druhá věc je, jak moc se ty hráči osvědčili nebo ne, ale věděli jsme to, že bude chtít řešit více než posun toho hřiště od stopera prostě přes Láďu Krejčího a ještě tam byl ten třetí, David Pavelka. Justka Pavelka. David Pavelka. Takže to, tam jsme jako věděli. Teď kolem Sparty jakoby je výraznější ticho, ale to ticho je samozřejmě zapříčinění do velké míry právě tím, že Sparta necílí na 6 různých hráčů na 4 různé pozice. Že si do velký míry spokojená se složením toho kádru a je mi jasný, že toho fanoušci Sparty většinově asi neuslyší úplně rádi, že můžou mít pocit, že ten kádr není dostatečně silný a že tam je spousta děr, který by se měl jako vyřešit. Ale už jsem to říkal dávno někde v podcastu, snahy udělat obrovský výkonnostní skok za pomocí posil ve Spartě byly za poslední roky strašně častý, prakticky každý přestupák a kdy se to opravdu povedlo. Kdy opravdu jako Sparta se výrazně zlepšila na základě toho, že přivedla v létě v zimě 3-4 hráče. Nemyslím si, že to je úplně ta cesta. Jo, souhlas a ještě abych podpořil to, co jsem říkal před chvílí, že vlastně, že jsem vlastně OK, když takhle Sparta půjde s takovou sestavou, bude do jara, když si to postavíme, budeme brát, že chceme hrát třema vzadu a jedno jestli je 3-5-2, 3-4-3, tak když předpokládám, že teď, když si řekl, že tahle sestava je prostě taková, jaká je a že je silná, tak já souhlasím a když si vezmeme, nebo takhle, když si odmyslíme ty zranění, když si vezmeme Spartu fakt v nejsilnějším složení, znamená stoupeři Čelůstka, Hansko, Štětina, Futoku, Juliš, Hložek a tak dál, jakoby za mě možná na dvou,
možná na třech postech bych viděl lepšího hráče v lize, ale na ostatních postech bude mít Sparta nejlepší hráče, podle mě, do tohoto systému 3-5-2. Takže souhlas. A Honzo, já se ještě zeptám, můžeš aspoň naznačit, jestli by se jednalo o hostování nebo o přestup? 100% by to byl přestup. OK, díky. Víc nám nenaznačíš. Já bych se zeptal Honzo Vacku na jedno konkrétní jméno. Já teda nevím, koho myslíš konkrétně teďka, ale o jedné spekulaci třeba i s výhledem na léto se hovořilo v souvislosti se Spartou a vzhledem k tomu, že se jedná o reprezentanta, tak se zkusím zeptat na Tomáše Vaclíka, nakolik je pravděpodobné, že by mohl do Sparty přijít. O něm se nehovořil, toho jsem neměl na mysli. Tomáš Vaclík si myslím, že se primárně musí dát zdravotně dohromady, že teď se to na něj trošku sype, ty zdravotní problémy, a pak si musí říct samozřejmě, co dál. Myslím si, že pro Tomáše Vaclíka v momentě, kdyby se rozhodl vrátit s rodinou do Prahy nebo do Čech, tak bude Sparta varianta číslo jedna a nebál bych se říct jako jediná myslitelná. Stejně tak si myslím, že i naopak, pokud Sparta by měla možnost takového gómana udělat, bez ohledu na jeho věk, takže by tou možností neměla povrhnout. Ale může se samozřejmě stát, že Tomáš Vaclík sice skončí v Sevě, ale dostane nabídku z zahraničí, třeba i ze španělské ligy, kterou prostě bude chtít vzít. Ale nemám zprávy o tom, že by se v tuhle chvíli to konkrétně jako řešilo, že by probíhalo nějaké jednání. Já si myslím, že to je taková ta situace, kdy jak ta Sparta, tak ten Tomáš Vaclík jako ví, že to může být jako varianta, že k tomu jako může dojít, ale myslím si, že na to je ještě brzo a nemám zprávy o tom, že by se už teď o tom jako konkrétně jednalo na úrovni třeba hráče a klubu nebo agenta. Myslím si, že to je takový to oboustranný vědomí, jako jo, tak to může skončit, ale ještě je na to jako brzo. Tak. Když už jsme konkrétně u těch jménech, na tohle jméno se ptám jenom proto, že si na tohle jméno reagoval na Twitteru, tak proběhla zpráva, myslím, že se ti na to někdo konkrétně ptal. Ohledně Tomáše Ostráka, ty jsi reagoval, teď tě snad to nepopletu, ale jestliže někdo, nějaký agent hráče je viděn na Letné, tak to ještě nic neznamená. Tak máš tomuhle třeba něco víc, jestli to je aktuální třeba, nebo jestli to bylo čistě jenom nějaká, jak se říká, oťukávačka, kterých věřím, že Tomáš Rosický dělá hodně a ptá se na hodně hráčů. Ptá se na hodně hráčů, co má informace, a na základě toho pak samozřejmě vznikají jakoby ty všemožný jako konstrukce, že kolik různých hráčů z ligy a odkud všude Sparta dělá, vy to asi budete vědět ještě líp než já, že těch men opravdu proběhlo jako tolik a nedávno mi někdo psal, jestli Sparta náhodou nedělá jako Jiřího Skaláka, tak to jsem až jako lapal po dechu, jakože to vlastně někdo jako může myslet jako vážně, že to někdo fakt jako, jedna věc je, že samozřejmě spekulace jsou, budou a můžu napsat víceméně nějakýkoliv jméno a vlastně se tím nic neděje, ale že to někdo jako velmi, a byl to člověk, který byl z mou jako poměrně jako takovej jako příčetný a nemyslím to špatně, takový jako dobře čtoucí tu situaci a stejně se mě na to jako zeptá s vážnou tváří, tak to jsem byl zaskočený. A co se týče Tomáše Ostráka, mám zprávy, že se líbí Tomáši Rosickýmu, Tomáš Ostrák jako hráč hodně, ale nemyslím si, že to je v tuhle chvíli aktuální, protože Tomáš Ostrák je na hostování v Karviné do konce sezony a co mám zase zprávy z jiných zdrojů, tak on by se chtěl prosadit v Kolíně a Kolín s ním nějakým způsobem počítá minimálně tak, že by mu chtěl dát v létě šanci. Takže si dovedu představit, že on bude v Kolíně. Nicméně, pokud by z jakého důvodu prostě tady ta vazba Ostrák-Kolín neměla zaklapnout, tak Sparta může být na forhontě jako první. To si dovedu představit. Ale v tuhle chvíli to není téma. Honzo Vacku, když bychom se zkusili podívat na odchody, tak v zimní pauze odejde někdo ze Sparty, kolují zvěsti ohledně Carlsona a jeho případném odchodu. Potom je otázkou, jestli třeba někdo neodejde z hráčů na hostování. Teďka nedávno v polských novinách proběhla spekulace, že by Dominik Holec měl jít hostovat na jarní část sezóny, tak kdo by měl ze současného kádru ještě v zimní pauze odejít, ať už na přestup nebo na hostování? Myslím, že někdo odejde určitě, že ten kádr se nějakým způsobem zredukuje. Může to být Dominik Holec, byť nemám zprávy o tom, že by byly nějaké konkrétní jednání a něco v nějaké pokročilé fázi, ale může to samozřejmě z logiky věci jako nastat. Co se týče Carlsona, taky se může stát, ale musela by přijít nabídka
relativně vysoká, aby Sparta mu dala zelenou, což se zatím v tuhle chvíli nestalo a nedokážu předvídat, jestli k tomu dojde, protože většinou ty zahraniční kluby, o kterých bychom se asi v případě Karlsona bavili, tak ty kolikrát reagují až na konci toho přestupáku, takže nedokážu předvídat, ale dovedu si to představit, ale ne za každou cenu 100%. To si myslím, že Sparta by se ho nechala velice dobře zaplatit. A co se týče jako těch odchodů, já si myslím, že odejde David Liška na hostování, nebo dával by to největší smysl. A nedivil bych se, kdyby odešel, ať už formou hostování, nebo byl prodán Matěj Hanousek, což ale samozřejmě může být jakoby nějaký návaznosti na zdravotní stav toho kádru. A to samý Michal Trávník. Mě bych spíš čekal hostování. A myslím si, že to jsou tři jména, o kterých se jako uvažuje a že některý z nich, jedno až tři, možná dvě, že k tomu jako dojde. Když bychom se zkusili podívat ještě na končící smlouvy, kde u vás na e-sportu vyšel seznam, komu bude v létě končit. Byl tam Florinita, Sadian Plavšič, Libor Kozák, Uroš Radakovič, Ondra Zahustela, Tomáš Wiesner. Tak kdo z těchto hráčů ve Spartě bude a kdo nebude od příští sezóny? Lze to už takhle odhadnout? Tak nebude asi Ondra Zahustela s Urošem Radakovičem, ale to samozřejmě asi není úplně novinka. Myslím si, že Tomáš Wiesner a Libor Kozák zůstanou. Nebo Tomáš Wiesner z něho pojedu téměř jistě. Libor Kozák včera taky vypadal, že všel jak v té přípravě. No, nehrál dlouho, ale dovedu si představit, že tam ještě může být nějakým prodloužení spolupráce třeba krátkodobýmu. Co se týče Florina, Nici, tam samozřejmě ty golmani jsou těžký, jo, protože to může mít spoustu návazností třeba na toho Tomáše Vaslíka. Může, nemusí. Na mě to dělá dojem, že se ještě domluví na třeba roční spolupráci. Jdou nějaké zprávy, že se vyčká, jak se začne to jaro a z kraje toho jara by se k tomu měli jakoby vrátit a říct si teda vlastně z jakých podmínek by do toho jedna či druhá strana šly, tak Fornica by se tomu nebránil a vlastně mě nepřekopilo, kdyby Sparta dospěla k tomu, že taky. A Sredan Plavšič, to je strašně zvláštní, protože nedávno někde, že říkal jeho agent Igor Goščevič, že je o něj obrovský zájem a že ho chce spousta klubů, tak já mám teda zprávy, že o něj není jako absolutně zájem, jako, že ta Evropa samozřejmě Spartě pomohla i v tom směru, že je zájem o hráče a chodí nabídky prostě na hráče skoro na všechny toho Ačka, hlavně samozřejmě teda na ty mladší, to je jasný, ale i třeba na hráče toho středního věku. A není to teda úplně případ Sredana Plavšiče, ten se zase někde údajně, nevím, já ty Instagramy fakt nevědu hoši, takže nedokážu říct, ale někde přeprýno dát jako nějaký hint, jako že bych chtěl pokračovat ve Spartě, což jako samozřejmě může být klidně pravda, ale podle mých informací bych chtěl pokračovat ve Spartě za těch podmínek, který má teď, což si myslím, že zase úplně o to nestojí Sparta, protože on jako není úplně špatně placený hráč a ta jeho produktivita není taková, takže si myslím, že by musel slevit v tom případě, kdyby chtěl pokračovat. Ale na mě to dělá dojem, že Sredan Plavšič, nemyslím si úplně, že by měl ve Spartě zůstat, nebo že bude nějaká extra snaha ze strany Sparty ho udržet v kádru. Což samozřejmě pak logicky, pokud nechtějí přijít zadarmo, znamená ho teď prodat a jsme u toho, že na něj musí být jako nějaká nabídka, nebo u něj musí být nějaký zájemci. Ale to může mít ještě jakoby nějaký vývoj, ale Sredan Plavšič, byť samozřejmě je to zajímavý hráč a hezky se na něj kouká a myslím, že i fanoušci ho berou docela jako vysoko, tak on prostě nemá ty ofenzivní čísla. To se bohužel ho nedá nic dělat. No, to je samozřejmě velký problém. Lze už tuto chvíli nějak říci, jak budou probíhat jednání ohledně Davida Hanska, který vlastně tady na hostování do konce sezóny a je tam na něj asi domluvená pořád vysoká opce. Nevíme samozřejmě, nakolik může třeba to jeho zranění v jeho případnou cenu snížit. Dokážeš nějak Honzo Vacku odhadnout, jak se budou jednání v tom vyvíjet u tohoto jména? Já si myslím, že u Hanska je to v zásadě poměrně jednoduchý. On pokud samozřejmě bude zdravotně držet, což je jako těžký predikovat, protože on prostě ty problémy s tím kolenem jsou jako chronický, ale Sparta se snaží jakoby dobrat meritu věci, čem to je, čím to vzniká a jak se s tím dá pracovat. Myslím, že už dlouhodobě se snaží jako najít jako nějakou jako úspěšnou léčbu, aby to bylo třeba i formou trošku prevence, prostě aby to nějakým způsobem ustálili. A pokud se tady to povede a David Hansko bude jako držet, tak si myslím, že téměř jistý, že Sparta si pro ně půjde. Ještě tady mám jedno jméno a to je Filip Panák. O něm
díky tomu, že Bčko teďka nehraje, jsme moc neslyšeli. Máš nějaké zprávy, jak to vypadá s ním? Přiznám se, že nemám úplně konkrétní. Takový ten typ hráče bohužel jako trošku sejde s očí, sejde z mysli samozřejmě, tím, že ty Bčka byly zavřený. Nicméně, kdyby všechno bylo super a on byl nějak jako na nějaký zastupní trajektory, tak si myslím, že by se to k nám dostalo, nebo že bych o tom něco věděl, takže mám spíš obavu, že to úplně dobře nevypadá. Bohužel. A můžu se ještě možná to bude mít víc tady v tom případě. Má to Bčko přece trošku víc zmrku než já. Jako já jsem trošku na to Ačko a na to Bčko, tak jako, že ne úplně tolik, to mám jako zmapovaný. Za mě taky nic, no. Tím, že Bčko nehraje zápasy, a tak je to vlastně úplně vlastně nula informací, takže bohužel. Ale já se zeptám, Honzo, ještě na Adama Hloška. Dvě otázky na něj. Jedna je, jestli nevíš, jak je to s tím zdravotně. Myslím, že jsi psal ve vašem článku, že by měl být snad připraven ke konci března, ale že záleželo na nějakém vyšetření minulý týden, jak dopadne. A druhá otázka, kolují internety, spekulace třeba o zájmu West Hamu. Tak myslíš, že je na tom něco pravdy a že je to třeba nějaká reálná adresa pro něj? To vyšetření dopadlo standardně, podle mých zpráv. To znamená, žádná bomba, žádný pruser podle očekávání. To znamená, že tam jakoby u toho Hložana furt platí ten březen. Nejsem si úplně jistý, jestli by to nebyl nutně konec března, může to být třeba začátek března, polovina března, ale někde tady v tom horizontu by to mělo jako klapnout. Sparta je samozřejmě hodně, hodně obezřetná v tomhle tom směru, že si myslím, že by hypoteticky třeba ten Adam byl připravený i o něco dřív, ale ta Sparta opravdu tady v tom případě neuspěchá jako a nepocení vůbec nic, což je správně a logický. A co se týče West Hamu, není to o nic víc žhavější a vážnější a konkrétnější než v případě těch dalších asi 65 klubů, o kterých se v případě Hložana jako mluví. Je to na úrovni Lipska, Dortmundu, Arsenalu, prostě všichni ho jakoby nějak chtějí, všichni o tom mluví, nějak se to deklaruje, ale že by z West Hamu byla nějaká konkrétní nabídka, to úplně není. A myslím si, že by to ani teď jako nebylo téma, tak Hložan je teď zraněný, že jo, nebo respektive v rehabilitaci, ale prostě není zdravý a prodávat ho půl roku před mistrovstvím Evropy nemělo by to podle mě žádný opodstatnění. Honzo Šťastný, mám tady pro vás teda oba poslední otázku, tak začneme u tebe. Jaké by podle tebe měla mít Sparta cíle pro jaro? Jsme pořád ve hře o titul, jak typuješ, že sezona dopadne? Na kolikátém místě skončíme? Začnu od konce. Myslím, že skončíme druhý. Cíl by měl být zlepšení herního projevu, pokračování zapracování mladých hráčů. A ve hře o titul, jako tak samozřejmě to nemáme ve svých rukách, to je jasný. Myslím, že bude hodně záležet na tom, jestli Slávy nějaký body ztratí nebo ne. Pokud ne, tak logicky jsme bez šance. Samozřejmě nějak zavrávorat může, ale myslím si spíš, že my se budeme snažit o to druhé místo. Upřímně furt nechápu, jak je možný, že je nahoře, nebo že je nahoře zase Jablonec, když se může mají každý rok půl rok výprodej a já nevím, co všechno, tak jako vůbec to nechápu. Upřímně, vůbec jsem to nečekal, že zase budou takhle nahoře. Takže to mě překvapilo, nicméně si myslím, že jim jakoby vlastně nevydrží dech a že to druhé místo bychom měli mít relativně v klidu. Ale myslím si, že Slávy moc asi už neohrozíme. Já to jenom rychle taky doplním. Myslím si, že titul, vlastně o tom titulu více ani mluví podle mě jenom fanoušci. Jo, ze strany Sparty to nezaznělo a přijde mi zbytečný v tuhle chvíli furt v nějakým procesu budování, který ještě bude trvat. Prostě, ať se to někomu líbí nebo ne, tak bude trvat a nebude to otázka týdnu nebo měsíců. Tak jako zaobírat se titulem, že podle mě úplně zbytečně jako šněruje do něčeho. Podle mě cíl Sparty musí být primárně vyřešit to, aby hráči byli schopní vydržet zdraví. To je alfa omega úplně všeho, protože z 95% řekněme zdravý tým Sparty by reálně mohl myslet na to, že by třeba o ten titul mohl hrát za nějaký výchozí standardní situace. Ale ne v případě, kdy prostě 40% základu je víceméně furt na Maroce a jednou je to jeden, někdo druhý, ale furt je to prostě třeba 30-40% základní sestavy. To je podle mě úplně primární věc. A ta druhá samozřejmě je ten způsob hry. To se musí začít samozřejmě zlepšovat a pokud se nezačne, tak se zase o kliku můžeme vrátit té trenérské otázce, o které jsme se jako bavili.
ale to je strašně předčasný. Ale z mého pohledu jako úplně alfa omega je opravdu ta Marotka, přes Sparta má dobrý tým, dobrý hráče, ale musí je mít dispozici. Hráči, kteří nejsou k dispozici, jsou tě k ničemu, i když jsou sebe lepší. Tak jo, to bude z dnešního natáčení vše. Děkujeme za pozornost, děkujeme Honzové za vaše postřehy a budeme se těšit příště na slyšenou. Sparta!